dokončila letošní ročník na 13. místě absolutní klasifikace a 10. místě v kategorii P2+. Přátelé, vám něco prozradíme. Jarda, to bylo... Na druhou sekci jsme špatně ubyli, tak malinka to jsme prokaučovali půl minuty, ale ty souboje tam s Lumírem byly velmi těsné, Lumír jel dneska parádně, Martin taky, takže zazávodili jsme se parádně na pitníku, všecko pro pořadatele pochvala za nás super. Končí lépe jak jeho startovní číslo, Jaroslav Pešl má startovní číslo 14 a tu pedeli dokončil.